sod is the devil's rectum in here? When did we move to hell? You were the one who insisted on relocating for that stupid video game job. Yeah, well, crack doesn't buy itself, you know. Why isn't the AC on? Broken. For you on the fridge. Jesus, woman. Where's the milk? It's on the damn list. I'll put you on a damn list. What the? Ah, stupid dog. Don't let the dog out. Crap. And don't forget my rocky road. Yeah, whatever. Let me guess. I can tell this is going to be an interesting day. Go see Vince. I was pretty hungover yesterday, but I think I remember where I work. Score some cash. Excellent. Ah, there it is. Pick up some milk. Now where is that? Here it is. Dámy a pánové, dobrý den, já vás vítám u nové hry a tou hry je Postal 2. Tahle hra, jak můžete sami vidět už možná od začátku, je taková zvláštní. Náš hlavní hrdina Postal asi nemá zrovna svůj den. Viděli jsme v úvodním filmečku nebo videu, že se mu nějak všechno nedaří, nebo nic se mu nedaří, auto mu nestartuje. Pes ho pomočil a tak. A my se jasně zveny, my se teďka podíváme, o co tady v té hře jde. Ono jde, nejde, jak říkám, tato hra v podstatě příběh jakoby asi má, ale dost nepodstatný. Ta hra je prostě šílená, my si ukážeme, o co tady jde. Takže viděli jsme, že máme pro tento den, jelikož je ta hra rozdělená jakoby na 5 dní, pondělí až pátek a potom je datadisk a na tom je víkend. Takže v podstatě tahle ta hra má pouze 5 dnů, s tím, že teda pondělí je krátké, ale potom ta hra je delší a delší. A já bych tuhle tu hru dal jenom takovou jako uvítací. Pokud by o ní byl zájem, viděl by jsem podle lajků a tak, že byste tu hru chtěli dále vidět, tak je v ní možno pokračovat, ale jak říkám, potřebuji vidět, jaký o ní bude zájem. Takže si tohle první video dáme takový představovací a ukážeme si, o co tady jde. Takže, krom toho, že tady máme teda nějaké ty úkoly, musíme si vyzvednout ček, potom ho proplatit a koupit nějaké mléko. To jsou takové jakoby hlavní úkoly, ale mimo to se tady dá dělat spoustu věcí. A tím myslím věci jako dost šílný. To si ukážeme následovně. Máme tady samozřejmě, můžeme kopat lidi. Stůj! Můžeme kopat. Hele kámo, ty máš zbraň? Jej, ty máš ten? Ten? Paralyzer. Dobrý jo, tak já si vezmu lopatu. Asi tě... Tebe já nemůžu zabít. Nějaký nesutaný frér. No konečně, to bude dobře odlít. Čus. Vem si paralyzér. Kámo, kam ty jdeš? Fejku?
Umřel. Ne, ještě žije. Žije se v křečích, ale je docela takovej. A co se mu to líbí, ta sranda. To je srandy kopec. Ale co jsem říkal, srandy kopec? Vidím kopec? Dobře. Uděláme kotouly. Z kopce. Kámo, ty jsi měl být silničář. Podívej se, jak jedeš. No, moc pro mě to není, ale mohl si tady dělat čáry. Skvělý. Nic, kováme ho takhle, ať není vidět. Skovej se do klubíčka. Do klubíčka říkám. No, nic, nebudeme zlí lidi. Tak. Máme tady taky sirky. Jinak, aby jsem ještě taky na začátek zmínil, tu hru jsem nikdy moc nehrál. Viděl jsem ji kdysi zase u Martina, ten ji hrával docela, takže jsem v tom nováček, ale tak nějak vím, co se tam dá dělat. Můžu samozřejmě hodit cirku po někom, ale nic to mu to neudělá, trochu mu to ubere. Co říkáš? Ukopnu ti hlavu. Ale potřebuji k tomu, když někde seženu benzín, tak samozřejmě potom uvidíte toto očo. Nic? Líbí se ti to? Dobře, uděláme nástrojící věc. Jo, bolej tě ty, jo. Slyšíte ten zvuk? Co to asi je? Ano. Slyšíte správně? Můžeme tu i krásně pomočit lidi. Jak krásné. A kdy se mu to líbí, tak přijde následující. Do obliče. Teda když tenhle bude takový. Chceš si to vyřídit? Pojď. Lopata versus lopata. Oh yeah. Hele kámo. Uletěla ti kebule. Tady je. Kámo, přihraj. Co ty tady děláš? Co ty zač? Ty vole, Bengal. Policaj. Fakt se neříká. Vedle. A Bušek, tam je ten líbil, co? Kde je policijní hlava? Hele, mám další paralyzer. Ten už mám, nechci. Ale chci obuš ten. Hej, kam si položil ten obušek? Kam ti uletěl? Někde tady je, že jo? Nebo tu byl? Asi přistál na stromě. Ej kámo, co ty tu děláš? Co jsi zač? Že bych tě... Chceš? Ochutnej. Dej si. Na zdraví. Počkej, hej, to nic není. Já tě předběhnu. Předběhnu tě. To je klejzer. Tak. Počkej. Tak si trní. Ty nejseš pro žádnou trendu. Tak, my si samozřejmě můžeme taky. Jelikož. Tady máme. Na pozici Enter si můžeme třeba vykouřit výjimku. Ta by mě měla nějak posilnit, ale zase mi myslím, že ubírá životy. To zjistíme, já tu hru nemám ještě nějak moc projetou. Penízky. Něco? Nevím, co to je. To nevím. Jo, to jsou ty noviny, jasně. My se to tady pěkně také projdeme. Nic nemrá, ale mám obušek. Kde se vzal? Kde se vzal? Tu se vzal obuch. A já chci svoji lopatu. Já už mám lopatu. Takže, my se koukneme, co je tady. Automat na hřvigačky nefunguje. Automaty? Fungujou? Já si chci zahrát automat. Nejde automat. Na koho už? Halo pane, dobrý den. Já bych sem chtěl... Jeden bokopec. Budeš blinkat? Je zopatou na mě. Pojď.
Hele, mese, co to tady máš? Děkuju. No jo. No jo, no pojď do mě. Jak říkám, myslím, že tahle hra je šílená až dost. Ty vole. Ty vole, za mnou je policajt. Ty vole. To víš, že jo. Tak. Hej, tak to je pěkně ošklivý pán. Tluštík, malinko. Nic, no, vem si tady. Co tu máme ještě? Skováme to, ať nejsme nápadní s tou zbraní. Tak. Já myslím, co nahoře, jestli to... Tady je trošku... Trošku gambleři, ne? Co hraješ? No jo, záživný, opravdu. No nic, my půjdeme ven. Vrátíme se zpět do ulice. A... Dáme se směr... Halo, stačno? Stačno? Já se vám... Trošku... Je vám špatně? Nevadí! Zkusíme jít sirku, co to udělá? Nic. Moč nehoří a zvratky taky ne. Ježíši, nekřič. Počkej, to ne, to je moc krutý. Obuškem tě mu. Je, yeah, sorry. Trefil jsem jinou. Neploč, já ti nic neudělám. Oh, oh yeah. Čárovnice. No, my se koukneme, kam máme teda jít, abychom aspoň někam postoupili. Takže první musíme vyzvednout ček a ten je tam nahoře. V tý, tam tý, tam té budově. RVS, což je, myslím, že to Rock with Scissors. Ne Rock, Running with Scissors. Běhání s nůžkami. Tak, ukládání, to se bude hodit. Haló, pane. Pane. Tak kudy? Musíme na druhou stranu. To jsem si myslel. Load zone. Tady jsme... Hele, kostel je tady. Pána očividně nezajímáme. Tak a my se zase načítání. My se vydáme tunelem do našeho prvního, nebo do našeho, k našemu prvnímu úkolu. A tím je vyzvednout si ček. Tak, načteno, skvělý. A teďka kam? Ejo, to je správnou cestou. Vidíte to, to koťátko, jak se tady vyhřívá? Já vám něco ukážu, to se vám bude moc líbit. Takže my si můžeme vzít takhle tu M4. A když použiju kočičku, tak ji můžeme použít pěkně jako tlumič. A líbí se jí to, mňouka, vrní si. A funguje to. Damn, here I was minding my own business, just enjoying my second amendment rights, and you people have to freak out on me. Ale, co ty neříš to? To tě vystraší trošku, co? Co ty na to? Líbí se ti to? Pojď. Zapni. Jdem pokračovat v boji. Hej. Ty by to je nějaký frajer s paralyzérem. Jo, policajtka. No, a je tu hej. Co ty? Jo. Ty vedu frajerky na mě, jo, s paralyzérem. Policajtka. Tadle. A máš po polici. Pojď sem. Tam je brána. Gól. Super. Ta hra je skvělá, mně se to hrozně líbí. Ač je to hra v podstatě bez příběhu a taková hodně zvláštní, ale je skvělá. Umí to ještě něco, tady toho tlačítko? Neumí. Hala, hala. Co kdybych tě uhasil? Co je? Paráda, ne?
Líbí. A teďka... A máš to. Aha. Now the flowers will grow. Nazvedni si sukinku. Uděláme tam průvan. Tak zapneme se, nejsme čuníci. RVS, známe nahoru, jdeme dobře. Lopata, tu máme. Co je? Já nic nedělám. To je škodej pán. To je košile? Jo, vypadá tak, když je nahej. To je jako když pod tím nic nemá. To je dobrý fáro. Jak z GTAčka. Všichni jdou po mně. Já jsem nic neudělal. Nechajte po mně. Je, čátko. Počkej, já chci kočičku. Tak. Hej, čičí. Čičí, pojď sem. Pojď sem, říkám. Mě neutečeš. Tyhle, to se není možný. Chytí. Uhni. Ne, překážíš mi. Hej, čičo. Tyhle, tu kočku nakopnu a chytnu. Withdraws a bitch. Uhni, šašku. A dost. Hele. Zabil jsem jí. Ty vole, všichni tady po mně jdou, to se tady možný. Nic no. Jak na vás. Ty vole, došli náboje. To je pruser. Nic, ale já mám taky paralyzer. Jejda. Co je? Teraz to půjde. Tu vole, jo. Pojď fér. Pojď férko. No, a je po vás, co? Silný řeči. Kaluž krve. Aha. Ale já jsem silnější. No, kočička, jestli jsem mrtvá. To je fér. Jsi po palici s tím, jo? Stůj. Stůj, říkám. Kopanec. Tě sejmu. Tak. Pejsek, ten se sebrat nedá. No, dobrý, nic, v pohodě. No stres, kámo. Mě si nevšimej, já tu nejsem. Takže, dáme si... Skováme to, ať to se neprovokujem. Prosím. Zničte, nebo jakoby zabijte. Videohry nebo, jo, gamers, jasně, hráče a s tím, prostě hry, jsem se to zamotal, hráče, kteří hrajou ty násilné videohry. To není, Postol 2 není videohra, nějaká násilná, hrajeme SNC, to je ono. Takže, kudy, ano. Že by to bylo tohle. Počkej, já to si... Nic, kováme si tohle z toho. Tak, zkusíme nějakou tu místnostku. To je asi ne. No, co to tady je? O, lékárnička, to se bude hodit. Dá se ještě... Thanks. Co říkáš, kámo? Cože? Jakže jsi mi to řekl? Jsme idiot? That's the ticket. Tak, to máš za odměnu. Tak, za odměnu. Jo, potom na mě. Oh yeah. Ty vole, ty mi dáváš. Chyba tě přerazím. Zpratku je renovikovanej. Pokončíme to kopancema. No, očividně. Tebe, nemám na tebe, kámo. No. Dostane trošku šoků. Až se svalíš do křečí. Cože, prosíš o pomoc? A máš to. Ale víra má... Ty vole. To se dělá, kámo.
jsem se netrefil do tebe. Ukop jsem ti kámoše. Hej, já to vidím. Ten... No, zalez do tý místnosti, čašky. Zalez tam. Tyba, co se nic řekl. Have a nice Čus. Day. Jo, have a nice day. Oh, good well. A my odcházíme. Odcházíme. Takže moment, budeme na začátek, tady jsme myslím asi moc daleko. Videohry. Ten kouká bán. Exit. Tudy jsme šli. Tudy jsme. Ježišmarja. Počkej, moment. Jsem se nějak ztratil. Kudy jsme přišli? Tudy. Jo. Jsem aspoň ten medikit. Tak a vrhneme se. Asi nic. Jo, vlastně tady jsem přišel. Tak ten tady. Haló? Je tu někde něco? Stolička s hodinou, ano. Ta je mi platná teda. Nějaký širovenku. Tady nic není, takže počkej. Obalovka, dobře. RVS, dobře. Hele, není třeba ještě něco. Tady? Je to jako v okno, aha, hustý. Ježíš, ty lidi mlezou na nervy. To jsou nějaký asi trochu retardovaný, ne? Dá se to nějak... Ježíš, já jsem nechtěl. Skovat. Tak jdeme asi dál. Tak. Tady jsme byli. Nebyli, ale nic to nebude asi. Tady. O, děkuji. Že bychom byli slušní. Now the flowers will grow. Oh yeah. Od kdy je na počítačích na... Od kdy na záchodě počítač? Tohle je pěkný, to se mi líbí, jak je to udělaný. Jo, zase jako... S mírou, všechno s mírou. Jsme slušní. Hele, vyně díl, tady bude asi ten. Tady máme, haha. Však jsme našli. A pokračujeme. Who's with me? Come on, everyone, follow me. O, kruci. Máme společnost, kolik jich je? 8? No, tak tohle bude asi mazec. Ty vole. Máš štěstí, že jsem šel okolo. No jo, jen tak se pozabijete navzájem, já jsem paralizér. Tak, dovol. Děkuji. Ty krás. Hele. Co ty se tady svíš? To je dobrý masakr tady. Hlava, kam se podíváš? To je pěkný, jak se odráží. Hopík. Hele. Hej, počkej, zkusíme si zahrát ten. Košíkou. Počkej, basketbal. Hej, to nefunguje, jo. Tak počkej. Je, 3 hlavy. Petang, kdo se dostane nejblíž koši. Já jsem to chtěl kopnout do toho koše. To se nejde. Ale hele, jako pěkný vzor na tapety. Kolečka všude. Moc pěkný. Moc... Jo. Mějte bando. Roty a jeho... kopací banda. To mě baví. To je fakt funny. Dobrý, no tak to je všechno, já jsem myslel, že to bude trošku jako těžší. Tak koukneme se, co je tady. Jaký automat. Tady co, tady jako nějaká pěstírna. Jo, tady je nějaká, koukám, zelená kancelář.
No, nebo spíš vězení. To je vole další, jo. Počkej, já jsem asi paralizer, to bude možná... Možná na ně... platí víc. Upeč se. Třeba, říkám, upečte se všichni. No, docházíme. Jo, já to musím nechat asi trochu vyfanout. No nic, kluci. Myslím, že lopata to spraví, ne? Co? Ty vole. No, vidíš to. Ty vole, ne, já jsem lopě, kámo. Hele, to je pěkný. Picasso. Kde je ten třetí? Tady ještě někdo chybí, ne? Hele, počkej, co je tohle, co to jsem třetí? Dá se to zjít? Oh, tady toho je. Ježišmarja, já jsem slepej. Máme benzín. A co znamená benzín? Jo, ten taky ubývá, jasně. Oh. Pěkný, tak to se schováme, to se nám bude hodit. Běž do ohně. Dobrý, tak do krabice. Půjdeš pepelkem. Tak, schováme si, dáme si. Ale copak? Zapálíme jí? No jasně, budeme rebelové. Hoříš? Jau? Já taky. Sakra. A já vím, co funguje. Tohle funguje. Je to sice docela nechutný, ale když se pomočíme, tak souhlasíme. Což je logický. Je, on ještě žije. Ten pán už asi... To je jo, taky Redman. Takový pán, masový pán. Jida, ona všechny zapálila. Ta je hloupoučka. Můžu se o to zapálit ještě? Jo, můžu. Au. Ty vole. Ne. Pasím se klávesu. Nic, uhasíme to tady. Jde to uhasit? Haló. Haló, uhaš se. Ne, už nehořte. To je ten paralizer, vypadá jak velký. Já chci to. Už je škoda. No ale už to. Kašlu na ně. Nemáš se zapalovat. Ty to bych poznal, to byla paní. Moc příjemná. No nic. Takže my se koukneme. Musíme teďka teda do banky. Jo. Holo. Smutná cedulka. No, takže. Co děláme dál? Koho bychom tady ještě zapálili, nebo pomočili, nebo... Co, půjdeš po mně? Myslím? Já myslím, že ne. Hoří. Jejda. Ty vole. Čau. Opojď se jít ke mně. Počkej, moment. To se potřebuje, já si jdu dobře. Ne, jsem na druhou stranu. Hopla. Jip. Nekřič u toho. Ty jsi blbá. Ach jo. Zdá se pokoj. To keep an eye out for these folks. They're definitely hazardous to my health. Jo, to je nějaký ten protestant. OS protestor. Running with scissors. Parents for... Co to je, dekonci? Tak, máme to uložený. Tak, počkej, teďka potřebuji jít kam. Do banky a doufám, že to nemusím takhle celý obcházet. Když se obávám, že asi jo. Kdyby to mohlo být trošku rychlejší ten
blánek tady. Tak. Co tu máme? Keep out nechodit? Jde to tam? Ale hele, ty prkna padaj. Hustý, je to sem. Ty vole, já jsem nic neudělal. Zmrzni, já ale mrznout nechci, je teplo. Haha, jsem rebel. Můžeš to taky? Nemůžeš to. A já se projdu po vedení, je to? Nebo spadnu? Oči... Hele, ono to fakt jde? Je. Yeah. Oh. To bolelo. Nic, skováme se. Jo, teď jsem se trošku ztratil, kam jdu? Jdu dobře. Jdu dobře. Hele, hele, vidíte to, co já? Kočička. A co dělá kočička? Tlumičuje. Počkej, já už mám kočičku jednu? Nemám kočičku? No, ona se mě lekla. Chudinka. Co je? Ne. Já za to nic nemůžu. What the hell? Jdu špatně. Nejdu dobře. No, už oni nevědí. Co je? Oh, shit. Kašlu na tebe, holka. Pojď si po mně. No. Doufám, že se neobjeví ještě za tím načítáním za mnou. Protože pokud jo, tak... tak, no, já myslím, že ne. Káš. Počkej, je dobře, že jo? Ne, já se vracím. Počkej, ten je nějaký dlouhý. Počkat, jo? Zase. Jo. Dáme správný směr, tak. Správně, dobrý. Takže ještě se nám jedu načítání. Načítání není nikdy dost. Tak, a my se rádi načítáme. Ten tunel se mi vzal takový, ten další určitě. Hej! Co to sakra? No to totiž vypadá, že to má jeden na ten samý konec, jo. Že jo? No to vypadá oboje totiž stejně, proto mě to vždycky smátlo. No dobře, tak teď už snad. Jo, nemá to stejný konce. Ale vypadá to tak. Takže, ale tady máme nějaký den. Tak, jdeme dobře. Koukneme se nahoru, co to tady, hele, žebřík. Co tady máme, to zní jak nějaká radioaktivní. Hele, lékárničky. No, ty se hoděj. Tak, co je? Co je tady? Chlučák. Chlučák, fičák. Tak. Jo, my jsme na bance, jo. Asi. Tohle banka, hustý. No, takže mi to slezem dolů. Tak. Nějak to tady proklik. Počkat. Ne. Hi there. Jojo. Jojo, počkej, jen co tady toho uplatním. Počkej, moment. Ne, počkej, neblbni. Neblbni. Co jsem tady udělal? Tyba, ty jsi nějaký pokoj, holka. Počkej. Ty vole, holky, klid. Dive. Nic. No, a je to. Hele, co ti ještě přilepila zpátky ta hlava? No nic, no, nedala se říct. Tak to má blbý, holka.
Já se toho si udělám sám. I feel better already. Pokud to teda ještě... Jak si jde? Tady jsou nějaký stroje. No, já doufám, že to nějak tady... A co je tady? Haló? Haló? Zavol. Hleme se. Že by to šlo tam vlíst? A jo. Krása, nějaká po... Fuj, co to je? Vypadá to jak tekoucí vratky. No, každopádně kde to jsme? Nějaký tý, to nechcem, ale my potřebujeme. Ten check. Check out. Moment. Tak. Ale co pak? Dobrý, to jsem nechtěl, já jsem to chtěl potom vylíst. To se ne, trochu nezdařilo. Hlava. Jackin Jacko. No je to banka. No ale jaký mám... Jak tady mám ten tady, když jsem jí zabil? To jsem asi neudělal moc dobře. No. Je. Ach jo. No. Nicméně, já si myslím, že to teďka ukončím. Pokud by o tuhle tu hru byl zájem, tak se na zbytek tohoto... Co lidi kopeš? Je? Já jsem si myslel, že to je stupně, no to je bezlova. Jak má tu ruku nataženou, ne? To je vtipný. Konkurence. Tak se na tuhle tu misi, nebo na ten to první den podíváme ještě znovu, nebo ho dohrajeme. Já to tady ukončím. Doufám, že se vám to líbilo, tahle hra. A jak říkám, pokud byste chtěli nějaké pokračování, další díly, je možný, že pokud by byl o to velký zájem, tak je možné z toho udělat i plnohodnotný let's play. Ale jak říkám, na koho deštvére, ale jak říkám, potřebuji vědět podle lajků a komentářů, jak se vám to líbí. Takže prosím, lajkujte a komentujte. A pokud toho bude dost a bude na o to opravdu zájem, tak se můžete na další video z této hry těšit. Takže já vám děkuju za pozornost a mějte se hezky.